Dobrý den. To je strašný tady takhle mluvit, protože já jsem tady úplně omylem. Já jsem tak jako latentní autista a vlastně strašně jako nerad někde něco řeším před lidma a jsem, nebo pokud to není teda někde ve 4 ráno na baru, a mluvit ještě jako na takhle jako zajímavý konferenci o něčem tak osobním, jako je rodina a práce a radost, která z toho plyne, mi přijde hrozně nepatřičný. Já jsem fakt jako trémista, takže to si stoupnu před vás jako a teď něco začít povídat, je prostě nejhorší zážitek za poslední rok. Jako. A já to budu vážně, takže já jsem měl dokonce sen, jakoby, nebo noční můru na to téma, asi 3 dny zpátky, kdy se mi zdálo, že jsem najednou, jakby v tom snu jsem byl najednou na konferenci v Brně teda, což je rozdíl. Bylo to v Brně a byla to konference na téma slinivka. A teď vím, jakhle postavili, vypadalo to trošku jinak to pódium, ale prostě stál jsem před těma lidma, vedle mě stál nějaký ten pořadatel a říká, tak povídej. A já říkám, a co mám říkat, nebo co jde? A oni, no slinivka, vole, téma slinivka, říkej něco. A já vůbec jako já nevím, co tady mám dělat, nevím, co je slinivka. A on říká, no máš slinivku? A říkám, no já jako asi jí mám, jako, tak o tom něco povídej. A teď já nevěděl, no a úplně stejně se cítím teďkon, protože téma je radost. A já jsem tady, protože jsem jako radostnej. A mám což jste jako všichni tady, jo. Takže vlastně byste tady jako všichni tady mohli stát. Akorát já o tom jako rád melu a rád dávám fotky na Facebook, jako že mám radost a že si dělám radost a že žiju bezvadný život a tak. Což mi přijde vlastně jako důvod tady být trošku málo. Ale když už teda pořadatelé byli tak velkorysí a jako nějaký jako odlehčení asi toho všeho, to riskli, tak já o tom chvilku budu mít, ale bude to jako hodně osobní, vůbec nevím, jak dlouho to bude trvat. Protože když jsem jel sem, jakoby, tak jsem si to zkoušel v autě a na dálnici to trvalo 11 minut a na okreskách to trvalo 13 minut. A má to trvat 15 až 20, takže se bojím, že to bude rychlejší. Na téhle fotce to je můj táta a já. A oba dva spíme, čímž jsem si chtěl, já to mám celý jako takový jako, taký vodítka, o čem mám mluvit, tak tohle mi mělo říct, že mám mluvit o tom snu, o té slinivce. Takže tady spím a sním o něčem. Všimněte si ještě té televize, co má táta u hlavy, to je důležitý. K tomu se ještě vrátíme. Tohle je moje první fotka. Jako fakt úplně jako první, myslím, že první životní zmáčknutí foťáku. Je to nějaký pán, který pouští letadílko. Já jsem fotograf, živím se fotkou. Naštěstí to tak dopadlo, mohlo to asi dopadnout jinak a asi hůř. Já jsem dělal základku, pak jsem šel na Gimple, kde to bylo jako obrovské utrpení pro všechny zúčastněné. A vůbec jsem jako nevěděl, nic mi nešlo, nic jsem neuměl, všechno bylo marný, prostě všechno špatně. Dělali jsme časopis školní a já jsem chvíli to jako vypadalo, že ten časopis, že to je jako téma a rodiče mi tak jako říkali, ty slavní rodiče, mi říkali, že tak ty vole časopis, tak dělej něco jako, tak žurnalistika, že se budu hlásit na žurnalistiku, kde mě teda nevzali. A já jsem z toho Gimplu najednou jakoby nebyl, protože jsem to tak jako vzal trošku jako floutkovsky jako na první dobrou a tam mě nevzali, tak jsem jako rok měl volno. A ten rok jsem využil tak, že jsem se dostal do 0. ročníku FAMU na katedru fotky, protože už v té době jsem fotil, nebo fotil jsem asi od 6 let, což je vidět a bylo to skvělý. A tak jsem nějak jako tak dlouho opruzoval na té FAMU v tom 0. ročníku, až mě teda naštěstí vzali na fotku. Tohle je vlastně z doby, kdy jsem ještě byl na základce, to vedle je moje sestra, byl jsem scout, což je důležitý, protože to taky jako je formující záležitost a ten balkon je taky důležitý, k tomu se ještě taky vrátíme. Na té FAMU,
to je ironický, to je dobrý. Na té FAMU se studuje fotka a z té FAMU by tak jako měli vylejzat fotografové, v ideálním případě umělci, což nějak v mém případě bylo jako jasný, že se nestane. A já už jsem jako od začátku začal hodně jako inklinovat k té komerční fotce. A tohle je moje první jako opravdová reklama v té době, to mi bylo... Já se neorientuju v čase, takže když já říkám nějaký čísla, tak to úplně neberte vážně. Byl jsem hrozně mladý. Ale už tohle byla první reklama, kdy prostě fakt to bylo o tom, že tam jako byla produkce a já tam přijel autem, tátovým favoritem. A měl jsem asistenta svýho, což byl můj spolužák. A fotili jsme tuhle ptákovinu příšernou. Ještě jako s tou grafikou a tak, to je jako... nicméně... Je to vlastně to, co jako, čím se živím a co mi vlastně dělá radost. A i ta reklamní fotka, která na první pohled může vypadat takhle pitomně, tak určitým lidem, jako jsem třeba já, může dělat radost, protože to je ne... Co mě na té reklamní fotce baví, je, že to je prostě nějaký průnik různých schopností, vlastností a tak dále. Ten můj podíl je v tom jakoby minimální a ten podíl jako fotografa pro mě není až tak zásadní. Mě to hrozně baví možnost nějak jako diskutovat, něco vytvářet jako v týmu. A je to, podle mě je to třeba hodně víc o nějaký diplomacii, než o té fotce. Tohle je taky jakoby opak toho, co jsem vám ukazoval před chvílí. A tohle je to hezký pro mě jako kreativně na té fotce. A je to de facto taky vlastně komerční fotka nebo zakázková v úzovkách. To je hrozně rozpixlovaný, a tady je mám hezčí tady, ale to je práce pro Reporter magazín, což je takový časák, který vychází rok teďkon. Časopis, který z mýho pohledu hrozně hezky s tou fotkou pracuje, hezky o ní přemýšlí. Ty lidi, který já fotím, vlastně nestaví do nějakých situací, které jsou těm lidem nepříjemný. Hodně nechává na mě to, jak je stylizovat a připouští variantu, že se jako ty lidi úplně nemusí nutně stylizovat. A že když je někdo psychiatr, tak prostě není nutný, aby na fotce byl do půl těla, nebo aby stál v bazénku a někdo na něj lil vodu z konve, aby to jako bylo vtipný. Že ho stačí vyfotit v nějakém jeho prostředí a dělat to nějak důstojně. To hrozně, hrozně oceňuju. A to téma radost, jako já jsem to fakt bral poměrně poctivě a do počítače si do toho hledače jsem si jako napsal radost, jako a čekal jsem, co mi vyjede. Vyjela tato fotka. Což je nějaká moje bývalá přítelkyně v radosti s klukem. Tím jsem jenom chtěl ilustrovat, že jsem se jako na to úplně nevykašlal, že jsem to fakt jako bral poctivě. Takže tohle když jako já zadám, když já jsem zadal jako do počítače radost, tak jako vyjela tahle fotka, což asi není úplně motivační. Ono je fakt jako hrozně těžký mluvit o... Já jsem radostnej, rád žiju, já to furt opakuju, rád žiju, dělám si radost a dost si zatím jako jdu. Tohle je, a naštěstí jsem tím jako nainfikoval i jako lidi okolo mě. Ta horní fotka levá je z filmu Zvětšenina, což je takový můj jako super oblíbený film, který ze mě de facto tak trošku udělal fotografa. Nevím, jestli to znáte, Antonioni, 68. jaký příběh fotografa, kde je scéna, kde on si koupí vrtuly, takový floutek fotografický, přijede Bentleym do nějaké letešnictví a koupí si tam vrtuly. Ta fotka pod tím, ten starý pán, to je ten herec, který hrál toho fotografa. A já jsem to měl tak strašně rád, že jsem si koupil kdysi takový jako modílek vrtule dřevěnej, protože jsem to bral jako symbol toho filmu. A moje sestra, která tehdy dělala na Febiofestu, kam tenhle herec přijel, my s ním domluvala večeři a my jsme se teda potkali, já tam z kapsy vytáhnul tu vrtuli, on mi ji podepsal a já s ním zažil úplně jako úžasný večer, radostný večer. A mám to tak rád, že moje žena, která si mě vzala dlouhou dobu potom, to nějak vycítila a nechala mi k prvnímu výročí svatby tu vrtuli, kterou on si v tom filmu kupuje, vyrobit. Takže ta třetí fotka, to jsem já vedle té vrtule, která je přesně podle těch nějakých rozměrů té původní vrtule vyrobená na míru pro mě. Já jsem obecně takový jako věcař, že...
a ty, jak takový ty myšičky, nějaký myšičky klikají na ty tlačítka a on jim to dělá radost, tak já jsem tak jako, že si rád jako třeba kupuju věci, to se úplně jako přiznám bez mučení. A jsem trošku tak jako, ne sběratel, sběratel je můj táta, já jsem tak jako shromažďovatel, že prostě když se mi něco líbí, tak se mi to líbí, ale ještě jsem jako radši, když je toho víc. A jako ideálně víc jako stejného typu, akorát jiný barvy třeba, nebo něco, jako že mám pocit, ne, jako že mám pocit, že když je něco bezvadný, tak je super, když, nebo když si něco pořídím, tak mám radost, jako když je v tom vidět, jako že to není náhodný, že to prostě, že to jako myslím vážně. Takže jsem si pořídil, televizi, a to je shodou okolností ta televize, jak jsem na ní upozorňoval, jaký měl táta za hlavou, tak to je ta spodní řada, ty televize, to je mini Tesla s prostě klasická česká přenosná televize černobílá, kterou jsme my jako dítě jsem vedle ní vyrůstal a pak jsem ji rozflákal nějakým těžítkem, to je jako rodinná historka, že tam běžel nějaký horor a já jsem k tomu přišel a praštil jsem do toho nějakým šutrem. A po nějaký době, před 8 lety, mi to přišlo, jako, že to je vlastně hrozně hezký a bezvadný a ten design je zajímavý a koupil jsem si jednu, pak jsem koupil 3, což byl ten zlomový moment. A pak jsem to začal řešit trošku, dělal jsem research, se tomu říká, mezi sběratelema. A zjistil jsem, že se dělá asi 5 barevných variant. A tak ty jsem poměrně rychle jako pozbíral na aukru a pak jsem zjistil, že, nebo zjistil, pak jsem v tom jako frčel nějakou dobu a zjistil jsem, že jsou jako jiný typy a pak jsou jako hranatý a pak jsou jako modifikace a pak jsou třeba, kromě té barevné základní řady, jsem sehnal 2 hnědý, který se nevyráběly, ta šasy jakože není barevná, ale je hnědá, což je nějaká barva, kterou si někdo na chalupu přebarvil štětkou na hnědo, aby to jako sedělo víc asi do toho jako interiéru. Tak mám 2 hnědý, mám 1 růžovou, kterou si nějaká holka asi přebarvila na růžovo. A skončilo to tak, že jsem těch televizí měl 78. Což jakoby s manželstvím nejde úplně dohromady. Takže jsme po vzájemné dohodě tu sbírku ukončili. Co je důležitý, ty televize, to je taky jako vizuálně zajímavý, ale já ještě teda hrozně rád jakoby sbírám, nebo dělám si rád radost tím, že si kupuju knížky o fotce, monografie obecně. A to je ta spodní část knihovny, tohle je starší fotka, ale je to tam jakoby z toho asi vidět. A knížek po fotce je nekonečně, je to hrozně jako zajímavý téma, já to hrozně řeším a hrozně v tom jakoby se v tom realizuju a utrácím peníze. A tu knihovnu mám hrozně rád a je to takový pro mě jako symbol toho bytu. A nějak jsem potom začal přemýšlet a teď se hodně dělají taky ty fotky věcí ze zhora, že prostě si dají lidi na zem věc, co mají v kapse, nebo co mají rádi, nebo co si berou na vejlet. A já furt měl na tu knihovnu a říkal jsem si, jako, jak by to jako vypadalo, kolik je to knih, jako, kdyby to bylo v ploše, jak by to bylo velký, jestli je to fotbalové hřiště, nebo pokoj, nebo tak jsem o tom jako přemýšlel. Pak jsem o tom začal přemýšlet víc, a pak jsem to nějak začal počítat a šel jsem na to tak, že jsem si spočítal ty jednotlivé chlívečky, vynásobil počet těch knížek, které byly přibližně stejně velký, ty jsem nějak zprůměroval. A vyšlo mi, že to je asi 6x8 metrů přibližně. No a to už jsem pak se do toho jako dostal trošku. Nainfikoval jsem partu kámošů a vyfotili jsme to. Mě to napadlo, jako, že by to byla hezká fotka, tak to je vlastně fotka té knihovny, a to je fakt nějaký hrozně rozpixlený, ale jsou to ty knížky, co jste viděli předtím v té knihovně, vyfocený na zemi. A byl to nekonečný oser. Trvalo to strašně celý den, jakoby, nebo den stěhování jakoby do krabic, pak jsme to den vozili do takového ateliéru, který jsme den předtím vytírali, a pak jsme to tam den skládali, a pak se to zbalilo a zase se to odvezlo. Mezitím moje žena vytřela tu knihovnu po těch 4 letech, co jsme spolu, co o tom mluví, že ji vytře, tak ji jako vytřela teda, což bylo bezvadný. A vtipný je, nebo já jsem pyšnej na to, že jsem ten odhad té plochy netrefil tamhle od těch asi 6 knížek, co jsou bokem nahoře, že jsem byl jako docela analyticky přesnej, překvapivě teda. A tak to je portrét mý knihovny tohle. To mi taky dělá radost. A tohle je pan inženýr Grimm,
A to je chlapík, který je inženýr. A ale ta fotka je trošku složitá pro mě v tom, že tím se jako dostám takým oslým ústkem k balkónu. To je takový můj jakoby asi nejsrdcovější projekt, nebo věc, kterou mám nejradši. A myslím si, že se v tom trošku jakoby protíná, jak tady uváděli jakoby ty moje rodiče, tak máma je režisérka, dělá ten časozběrný dokument, to je taková její parketa, a táta je z mýho pohledu pro mě jakoby nejvíc jako sběratel. A tenhle můj projekt je mix jakoby těchto dvou světů. Já si fotím tohle u nás, u mě v bytě jakoby, nebo v ateliéru, kde současně jakoby bydlíme, je tenhle balkon, já sám fotím lidi, kteří se mi nějak jako protnou životem. Dělám to asi 5-6 let a těch lidí tam mám asi 1800 nafocených. Což je bezvadný, mě to dělá velkou radost. Ne vždycky to úplně dělá radost jakoby celý rodině, protože když vám bytem projde 1600 lidí, tak je to prostě... Já jsem s tím v pohodě, ale ne všichni jsou zvyklí na takovýhle fofr a provoz. A pan Grimm je zajímavý, ale to je asi na jiný povídání, nebo možná na jiný téma. Tohle je část toho balkónu, ale to je jedna z mála věcí, který mě nějak jako vlastně baví dlouhodobě. A když přemýšlím o té radosti, nebo mně právě přijde hrozně pitomý o tom, jakhle mluvit, protože já fakt nejsem žádný jako doktor přes radost, nebo to je jak s tou slinivkou, jako já o tom jim úplný kulový, prostě já jí mám jako, mám slinivku a mám radost ale jako neumím to přenášet, jakoby, nebo neumím vám jako říct, jako, tak jako mějte, jako jediný, a co jsem jako za to přemýšlení přišel, je, že některý, nebo že ta radost jakoby nemůže být úplně jakoby sama o sobě. Že já třeba sbírám hodinky, jsou výrazně menší než televize, a je trošku jako jednodušší v tom, respektive je těžší v tom udržet přehled pro moji ženu. Takže prostě ty televize přece, jakoby, když přijede a ukrem televize, tak je to poznat, tak když přijde u hodinky, tak je to jako trošku méně poznat. A důležitý je, že, nebo pro mě ta radost, vždycky jako musí té radosti vlastně trošku předcházet nějaký voser, nebo něco jako nějaký jako trauma, to je tohle příklad, jako to moje povídání tady, jako mě to fakt stálo takovýho jako úsilí se nezhroutit. A vůbec jsem jako přijít, že vlastně na těch hodinkách, u kterých je to jako jednoduchý, tomu žádný velký jako trouble jako nepředchází, prostě buď na to peníze máte a pak si koupíte, nebo nemáte. Ale když ty peníze máte, tak po nějaký době zjistíte, že vlastně už to tu radost úplně jako nepřináší, že ty hodinky vlastně si kliknete, koupíte si je, máte je jo, tohle jsou, já se k tomu možná ještě vrátím, tohle jsou moji kamarádi, ty mi jaký přináší hodně radosti, my si říkáme Dream Team, to je jako originální, a takhle spolu kámošíme už asi, já nevím, 15 let. A tohle je fotka, kterou jsem myslím dokonce ani nefotil já, snad to fotil ten Robert, co má žlutou mikinu, ale mám jí rádi nějak a kdysi vznikla, a mě pak napadlo po nějaký době, že si fotíme naše táty stejně. A jako na to, jak dlouhou dobu se známe, tak ty tátové se samozřejmě viděli jako poprvé v životě. A naposled. A fakt to jako dali, my jsme nějak přitáhli do ateliéru, kde jsem v té době pracoval, a tam prostě se čtyři taky tak trošku jako nesmělí chlapíci jako převlíkli do toho našeho oblečení a vzali si ty příšerný brejle a udělali ty gesta a nechali si vyfotit. Tak to jenom bylo taky jako hezký, že... tohle je... Tady se mi trošku změnil život, to je, takhle se mi ozvala jedna holka na Facebooku. Nějak mě požádala o přátelství, já jsem v té době, když mě někdo požádal o přátelství na Facebooku, tak jsem se jako zeptal, jestli se známe, protože jsem v tom měl trošku bordel a nevěděl jsem, s kým se znám a s kým ne. A ona odpověděla takhle a
pak to nějak jako jsem během asi 2 dnů jsem pochopil, že to je vážný. A že není čas na hrdinství a že jako jestli tohle neklapne, tak už asi jako nikdy nic. A v Benátkách jsem jí pořel o ruku. Ona řekla, jo. A pak to vzalo, jako, já to tady dávám, protože vlastně jako tohle je ta moje radost, jako, že ta práce a reklama a focení a tak, to je bezvadný, ale jako jestli já něco jako vnímám jako nějakou jako hlavní radost ve svém životě, tak je to ta rodina. To je Ela. To je Ela. No, tak to je boží, ne? Já trošku jakoby žiju v té partě okolo graffiti a sbíráme obrazy, které se týkají toho street artu a tak, a je vidět, jak to jako protejká do té rodiny. Tuhle fotku mám hrozně rád a mám ji vlastně hrozně rád, protože tomu zase předcházelo jako nekonečný voser. Já nevím, jak se říká, jak nějak slušnějíc, jakoby to, co předchází radosti. A to jsme jeli z Veselí nad Moravou od Radky, kde že je její rodina, jsme se vraceli do Prahy a skysli jsme na dálnici na D1 8 hodin. Což, když se to jakoby říká, tak je to takový, jako, že 8 hodin si člověk umí představit, že jako leží v posteli, dívá se na Simpsony, ale jako 8 hodin sedět v autě s těhotnou ženou a dítětem je fakt jako nekonečný. A je to fakt strašný. Ale jako zase výsledek je hezká fotka, z čehož mám radost. A jako je důležitý, nebo můj způsob jako života je, že si nějak z toho vždycky jako beru to lepší a radši než na to, jaký to byl hrozný voser, jak jsme chodili čůrat mezi kamiony, vzpomínám na to, že to bylo vlastně docela prima. To je Jonatán. To je druhý naše dítě, radostný, nebo mě přinášející radost. No. Taky dobrý je. Tady, jak jsem na začátku mluvil o tom, že vlastně jako strašně nerad mluvím, já to o sobě vím a snažím se s tím něco dělat a nějak proti tomu bojovat. A dostal jsem nabídku před rokem vyjíst obor fotografie na vyšší odborné škole Michal, což kdyby mi někdo řekl před 5 lety, jak bych si myslel, že to je prostě nejhorší nápad na světě ever. A protože jako mluvit a ještě jako mluvit před nějakýma studentama, mladejma, který si o světě myslejí svoje, jakoby ani jim něco přednášet, prostě pro mě jako představa úplně nejšilnější, horší než to tady mluvit, jako třeba. A já jsem na to kejvnul, protože mám pocit, že prostě zase, jak jsem říkal, že bez těch jakoby nějakých jako překážek a voserů, a jako není potom ta radost. A vlastně teď, tam, já jsem tam chvíli a možná to všechno bude jinak a možná za pár měsíců budu mít jako jiný pocit, ale v tuhle chvíli mám pocit, že se to vyplatilo a že mi to dělá hroznou radost, že vlastně jako pracovat s těma lidma, nějak jako z nich něco ne dostávat, ale nějak jako motivovat, nějaký jako směrovat, aby oni našli v tom focení radost a ne, aby nutně dělali nějaký jako úkoly, ale spíš, aby o tom přemýšleli nějak jako jinak, tak, aby jim to focení dělalo radost, je pro mě hrozně zábavný. No, to je asi vlastně všechno. Jo, tohle je slinivka. To jsem si jenom potom zpětně našel, mě zajímalo, jakoby, co ta, v tom snu ta slinivka, tak slinivka je tohle, já nevím, furt nevím, co to moc je, ale dočetl jsem se někde, že jestli s ním máte problémy, tak byste měli přestat pít. A, no, tak to je asi všechno, já nevím, kolik to trvalo, jestli jsem splnil limit nebo ne, ale děkuji.